dává. Já si myslím, že včera to bude nějaká ještě. Tak, ale nemůžu očistit, ale zase něco. Ale si to narazí. Co to je čistá? Já věš, ti podaj mi ten nový traktér. To je Darfa. Ale nerozpít, lebo to je žádná. Je Baža. Tak já si to tu nechám. Já už jsem zvolal celou kriminálku. To teprve budeme. To budeme ještě někdo. To je za taky věc, co mi se stojí. Že? Ale on je minule spadne. Na začátku mi to tam nahrál. To já jsem teď vedl. My jsme jich nepíkli. Jura nedostal z rohu, byl dneska. Ne, ale dneska je dali, že jsi vládě. To uhrňuje. Vládě ho prvýkrát posunul, druhýkrát posunul, tak se a blokoval velice hráč a blokoval. Tak já si spravil krok, že si jdem pro ní a ten hráč vládě bude zvolit. Šuklu! Tapaj, kula, že bylo. Jo, klasika za zvolení. To bylo na tři. Vedla tení mezi nohama a vedla nový, už jsem spolu. Jaj, ty jste hraník. Ale jak to je vyhodnuté? Máte má robotu, za to má vlastně. Co mi dala ta slova? Co ještě na tom na taky ještě? Vyhodil si lovku za hlavu a išel v hlavu, víš? Vyhodil si lovku za hlavu. Ale on je trochu taky nějaký najník? On je poruchový. Zavrák, že mám pekne poslovenčky, že jednu mlieko. Mám to pekne, že to rozhodujú. To je pekne. Na sušladí, ani. Aby sa mieli prejavé. Drogali, než sa budem mať vlastnú hlavu. My máme vlastnú dosť. Trošku na menší hlavu, ale ináč je to v pohode. Ote všetky. Ale ty byli jsme sladučky na zprávě, že to není to byla. Ale bojí, no.
Zas mu nedávaj oné nádej. A už tam by prošiel. Ale vlastne to bude tak tam. Nebáš, nebudte tak všetko. Budete hrať po kresbu. Ja je z mikrofónu, nebudte. No len. Že sa daj vybavený na všetko. Daj na vojnu. Na vojnu. Daj na mate. Ešte sa prekvapil, ale. Ale není problém. Zázraky, do hodinky zvládne. Zázraku bude len vrcený, no. Vrcený v letí ako akciu. Pripasne. Srdce, čo bude daj problém. Ať do pohodu duši. Cez leto fazer. Tam to je vážne. Tam to je vážne. Tam to je vážne. Tam to je vážne. Tam to je vážne.